Martine, bacha, nebudeš chlupatý celý normálně. Já bych se nějak chopalý. Na hrubý šamak. Ne, tak by to, no, Ještě se po měsíce posloví. Počká! Máš ale lisínu na hlavě. Jo, Alice ho má. Tak když je na chodíře? Jo, to by už nebudu chodit na průkaz. Hlavně nesmíš hovody. A už se mám nějaký nesmívatelný. Já si to tam nechám, já si to tam nechám vytykovat. Můžeme oblékat krásné dánské šaty na vinačku. O tom ale vůbec nemluví náš příběh. Takže. Dobrý, už to vzpomněti. Takže. 35 000, ale před naším letopočtem žila skupinka pravěkých lidí. Tito pravěci lidé jsou zde. Ustupte. No vidíte, že to je. Pardon. Ustup. Já ustup. Chceš kamen do hlavy. No vidíš to. Že nemám co. Ne. Další tři. Jak se mi to líbí. Oni se znáte, že? Ona se sice tváří jako krasavica, no. Ale za to ta přikrývka, co to není. No a tak tam to je děvka. Prostě úplně z druhé strany světa. Mám to v pelu. No, tam se nepárá, no, tam se lítá. No, to už bylo k tomu, jaký jsem já, který to všichni dá takový vědět. Jsem takový shit. A uděláme si prezentčku. Kámen. Aha. Kámen. Jo, to jsi ty? Kámen. Kámen. Sorry, já jsem se říkal kámen. Jsem rád, že jste si to jako vyjasnili. Kámen. Kámen. Furt chodí pozdě. Sorry, šéfe, byl jsem platit obědy. Jo, jdu domů říká, že kdo chce obědy, tak se má zapsat na parku. No, můžete si konečně tady, jak se prostě zařád, no, teď můžeme pokračovat. No, aby jsme přišli k tomu, proč nás jako dneska svolal, už tady jsme. Ty se čum, tam jsem řekl. No, vidíš to. No, proč jsme tady? Měli jsme krásné 4 roky. Krásné období úrody. No, plodnosti. No, prostě 4 roky, jak mají být. No, ale bojíme se si to přiznat, nelíbí se nám to, ale přijde doba lidová. A to znamená co? To znamená zásobit se. No, vy to nerozumíte. Ale zásobit se znamená ulovit mamuta. Tak se mi to líbí. No, a aby se nám to povedlo, tak jsem tady přizval Šemede. Vydáme kolekku, že hrám, tak jej. O duchu kamene! Dej nám ryb a mamutu!
No, no jasná, jako hlavně kvůli vám. Vy to určitě víte. Stejně. Není špatná. No. A jako výraz našeho díky za to, že jste nám několikrát pomohl. Tu dobu, co tady jsme, byl jste k nám. Tak vás chceme pozvat na takové poděkování, na takovou hostinu. Nemáte všechno důležité a doufáme, že přijdete. Přichází noc!